ucho matky rodu je obdivuhodný orgán, zatímco se jí potomek svěřuje s poklesem motivace pro další univerzitní studium, zaznamenává i to sebe nepatrnější zakručení v jeho žaludku. Proto také její rada zní... No, s plným žaludkem to uvidíš jinak. Psychologická poradkyně vám sice neuvaří svíčkovou. Známky počínajícího stresu však její ucho odhalí okamžitě. Řešení pak najdete společně. Není ucho jako ucho. Poraďte se na správném místě. Poradenské centrum Masarykovy univerzity.